Vítám vás u 20. dílu z Beyond Reality. Dneska, také špatný tlačítko, klasika, dneska bych se chtěl už věnovat trošku zábavnější části Homecraftu. Jak vidíte, tak mi tady přibylo hodně těch aspektů. Ale asi hádám, že jsem ten nový neobjevil, který nemůžu najít. No nic, jsem to To snad vyřeším do příštího dílu, už vím jak na to. Prostě v kreativu si čítnu všechno v jiném světě a v tom se kouknu, jak se to kraftí, protože tady, jakmile si vyzkoumám pár těch základních výzkumů, tak se mi budu ukazovat, z čeho se co kraftí a bude to o hodně rychlejší. Tak já bych se vrhl, v té čase mám na to věci, do toho výzkumu, i když je tady něco jako lepší scribing tool. No to by mě zajímalo. Asi ne. Takže jdeme na ty dvě základní věci. Tady. A tady mám něco jako takovou minihru. Že tady mám různé ty aspekty. Ten mozek se skládá z něčeho a něčeho. A to já tady, když dám, myslím, že se to mozek skládá z ducha a ohně. Když tady dám oheň, tak se to jako mezi nimi tou čarou spojí a jsou vlastně propojené ty efekty, aspekty. Teďka sensu si doufám světlo. Jo! Teďka dám tady oheň. Tak jest. Blbě. Takhle oheň. Tady potentia. Taky se mi to krásně propojilo. A to je vlastně cílem. Propojit všechny ty aspekty a mám výzkum hotovej. Tohle bych si chtěl udělat. Tohle se bude taky hodit. Ale nejdřív nějaký ty základy. Teďka mám tohle. Já si to pamatuju teďka mlhavě moc. Si to přesně pamatuju. Jo, se mi to ukazuje, že se to krvtí výborně. No. A tohle se dělá z toho a toho, až dám tohle, tohle a tohle. Tak naspojený tady ty aspekty. A potom se skladá ještě z vláku, které mám taky dost, tak ti můžu spojit tohle z toho. A zem. Tohle si nechtěl. Aha. Tam není zem. Tam je perditio. Potom bych tu chtěl dát tohle. Tohle, tohle a mám další výzkum. Nenozně bych se vyspat, aby se mi generovala pára a mana. Jinak jo, ještě jsem chtěl vlastně vysvětlit. Tady, za prvé jsem tohle trošku šoupl. A za druhé mi tu také přibyla taková děrka, kde jsem vykopal trošičku větší jamku. Kterou bych vlastně taky vykopat. Ve které vyrábím energii z vody pomocí hydrogaesy. Ježiši, to, že se budou angličáři mlátit o hlavu o stůl. A ty vlastně vyrábí, když je kolem nich voda, tak vyrábí manu. To si myslím pustila jsem a to posílá zase do toho mana distributoru. Takže mi to nejen vyrábí ve dne a v noci, ale i non-stop z vody. Takže mám více many, protože mi to stačí. Jinak tady ten krumpáč. Tady tohle je normální meč, se dá s ním bojovat a občas vystřelí takový zelený, jakoby party, což vlastně laser, který můžu na dálku něco zabíjet. Lopatka,
Každý z nich má speciální vlastnosti, zelený ještě další. Lopatka, když kliknu pravým, zorá pole. Sekýrka, když kliknu pravým, zasadí sezeničku. A krumpa, když kliknu pravým, položí pochodeň. A teďka nemám po sobě torčky pro to. A potom teď ten zelený má ještě další plus, že když ho takhle aktivuju, taková zelený boost na tom je, tak to kope zatím 3x3. Super, to jsem neměl dělat. Teďka mi bude chybět hlína, abych to vstavil, no nic, tak to tu nechám. I když. Tak, a máme to. A žere to potom větší množství many, ale dá se to ještě pomocí toho nabíjení, že to prostě hodím taky do many. A ono to absorbuje nějakou manu. Teďka je ten celkem hodně té many. To je hodně rychlá generace. Nebo generování many. Přebyl mi tam kousek. Vážně 5 kousek. A teďka to dělá 3x3, potom budu dělat 5x5. 7x7 a potom i 9x9. Vyšlo mi to? Vyšlo. Žádný diamant mi z tolika uhlí nepadlo. Ale uhlí aspoň už mám zásobu. Tak co dál? Reserve Mastery. Master Trapping. A Mode Preserver. Jo, tady ty základní bych si měl zkoumat všechny, pokud to jde. Tohle, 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 tohle. Jinak abych na to mohl kliknout, musím u sebe scrubbing tool a papíry. A co pak je tady? Tohle to je oheň. Se dá udělat takhle. Perlitio, prohození. A oheň, a co je v tomhle? Tohle. Výborný, mám další aspekt. Další výzkum. A těch výzkumů je tady hodně, a některé mají kolem sebe takovouhle auru. Tady je i pod tím napsáno, že je to zapomenutý výzkum. A když to vyzkoumám, tak dostanu takový negativní body a ty nám časem budou dělat problémy, ale můžou být i k jedné věci užitečné. Tak, co je tady? Aura. Mám tam světlo, protože zatím nemám až tolik. Lukrum. Tohle. Z čeho je život z vody? Takže je tady tohle, co bych tam mohl dát. Tohle. Tady potřebuju světlo. Zase. Takže tady musím použít dvě pochodně. Když tady použiju oheň, tak můžu propojit tady s potentiou, skladnou energii, negativní energie prohození. Jo. A další výzkum, výborně. Co je tohle? Tohle ten se zakázaným věděním. Co má tohle? Tak proč ne? Můžu spojit takhle. A čeho mám ještě hodně? Takže zem můžu spojovat s tímhle výborně. Takže světlo. Pochodeň. Blbě. Oheň. Potentiu. Magii. A sakra. Tak ještě jednu a vákuum tam dám.
Jsou trošku takový plýtvání, ale co pro začátek neudělám. Tak a poslední takový výzkum. Z čeho je tohle? Z tohohle. Mozek je z ohně. Tohle taky z ohně. Tak to musíme dát tohle, tohle, tohle. A tohle je ze světla. Takže světýlko, světýlko, ohníček. Výborně. Máme téměř začáteční věci. Ještě tohle co nebudu potřebovat nikdy. Ano, jde in jar. No. Jinak jsem tady v tom timelapsu vyzkoumal všechny itemy, které šly. Takže z toho si získával ty aspekty. Celkem mě zajímalo, kam se podělal ten výzkumná věc, kterou jsem měl. No vážně, kam se podělal? Já jsem to někam uklidil. Tady to mám. Se celkem jsem to ztratil. Tak jo, co tu máme dál? Dál jsem chtěl zkoumat. Jo, jsem mu to rozhodl, budu muset naplnit. Jo, hůlky se budou taky hodit, ale Magic Telo určitě taky. Metalurgy. Nitor se taky bude hodit. Gold Vent. Great Food. To je mohlo být pro začátek všechno, jenom si vemu, až uklidím ten kobl. Jinak už mám celkem hodně koblu. Přes 10 tisíc. On chtěl ink seky. Bych si mohl tady tohle to namáčet do inkoustu. Tak co pak to máme? Nodu in jar. Ježiši, to je taková dlouhá štrka. To bude zase item. No, item v aspektu. Moment, já jsem vlastně vykrafil další věc, nevyzkoumal jsem ji. Jo, to je hezký, to je hezký. 63 těch ingotů. Ježiši Maria, toho budu mít. Přes tisícovku asi za chvilku. Ne, oni přibylo teprve. Oni přibylo dost míň. Super. Takže co má tohle? Tohle má kladný náboj. Tohle to kolečko. Tohle to má zase ten hunger. To mám taky pořád hlad. Tady musím dát tohle. Tohle. Dva kus. Tak. Mám nodu in jar, že vlastně přinášení takových malinkatých věcí. Teďka si nějakou tady uvidím. By mě tak zajímalo. To jsou takové prostě malinkaté aury. A z nich si můžou do vantky dát energii, což bych si taky měl si udělat dneska. Jo, tohle je jednoduchý. Smrt nebo tohle. Tohle vím, co v tom je. Co je v tomhle. Určitě beru přes tohle. Tohle potom. Tohle. Výborně. Já na tohle byste taky měl koukat na Wikipedii, ale to by trvalo strašně dlouho a nechci plýtvat časem.
Co je to nového? Tady vidíte, tak nic. Tady mi přibylo duplikace. Entropic processing, liquidate nepotřebuju. Alchemic manufacturing a shard recursion. Ježiš, to jsou názvy. Za co? Tohle je jednoduchý, nebo jednodušší. Zem, je to něco ze zemí? Co bych mohl dělat zem? Zem. Asi tak přízemí. Zem a vodu. Zem a vodu. Došel inkoust. Super. Zhodil jsem spacák. Měl bych se vyspat. Jo, toto dneska je vážně. No, nevím. Jako určitě to zábavnější než předtím, když jsem jen tak... To, zkuste schválně uhádnout, co tomu budu dávat dál, když dám tady tohle. Což má... Vodu. Toto nám si vodu. Ještě nám tohle. Tohle. Světlo a vodu. Ježíš, tady bylo aspektu. Ale mám taumium ingot crafting. Teď je základní dva. Základní dvě věci. Ohníček. Jsme tady něco ohníček, mám toho víc. No led zrovna ne. Mozek. Já mám mozek, jupi! Já mám hodně mozku. Tornator. Ježiši, já vlastně budu... Sakry, že mám tady něco, co by mě zachránilo? Ne. Super. Co je tady? Metal. To musí být i tohle. Což je v podstatě... Tohle. Tyhle hulky mají to v tom taky. Tohle to má v sobě hlad. To zní tak blbě. Tam tady je tohle. Tohle zase vákus. Výborně. Mám zlaté koncovky v hůlkách. To mi tu i další něco taumiumové. Také gridwood. Vantcore, což je jádro holy. Gridwood. Hůlky teda, ne holy. Holy. Nevím, co jsem to řekl, ale... Budiš. K ničemu to nebylo. Potřebovat ohníček. Světílko, které už mám poslední. Wow, mě přibylo. Gridwood. Vantcore. Výborně. A já jsem to někde... Tady. Jo. Ale tam se vrnu v příštím díle. Teďka bych měl doskoumat ještě pár dalších věcí. Nebo zkusím tohle vyzkoumat.
že se mi bude hodit tohle. Tohle můžu rovnou. Ne, nemůžu. Tohle se mi bude hodit. Chci si vycraftit raz, dva, tři. Tohle si můžu vycraftit. Tohle si můžu taky vyzkoumat. Mám tři další výzkumy. Ale to je asi... Už tam moc není, co zbývá. No, těch aspektů je tady vážně strašně moc různě také kombinovat. Není zas až tak snadný, jak se může zdát. Jak to bylo? Tohle to a... Wow, tady jich je ale hodně na to přelepených. Asi se to domkneme starý tímhle, což je podle mě nejlepší jádro hulky, ale i tak. Co je tohle? Sensus. Duch. Jo. A vzduch. Duch a vzduch. Jupi. Vytvořil jsem svůj první rým. No, první to sice není, ale... Buďme trošku před kreativní. Co, tohle taky je tam, tohle, výborně. Tak to je krásně o sobě souměrný, hezký, to se mi povedlo. A to bych si chtěl vycraftit, ale na to asi budu potřebovat... Jo, budu potřebovat. To vám potom ukážu ještě... Vyzkoumat jeden výzkum. A půjdu najít nějakou tu nodu, nebo auru, abych vám ukázal, jak se to dá krásně spojit. Co to plácám? Čemu jsou? Teď to zatím základní hulka. Teďka najít nějakou nodu. Nejsou moc viditelné. Co to? Výborně, tak se krásně zabíjí na dálku. Teďka se umí teleportovat, co to je, sakra. Vyzkoumaný skeleton. Ano, i živý tvorbe se dají vyzkoumat. Sakra, teď nějaké nudy byly. Jo, všechny zmizly nebo co? Ale no tak. Taková zářící tečka. Někde tu musí být. Já jsem ji tu viděl. No jinak jsem dotěžil celé naleziště mědi, takže už vlastně nemám kde těžit měď. Ale teďka se obávám, že bude i nedostatek aur, kde jsem jich tu viděl asi tak pět. To ještě bez těch brýlí, nebo bez tady tohohle z toho. Co teďka držím v ruce. No tak. Já to chci jenom ukázat. Jo, oni se mi schválně schovávají. Určitě, tím to bude.
Tak a dost. To udělám jednodušeji, než bych měl. Kde jsme, jsem tady. Tak se s tím můžu teďka rovnou zajít pro ten... Tak nemusím příští měl pro ten Silverwood, jestli pro ně zajdu teďka. Jenom bych se měl najíst. No, spíš napít, ale to je na vás. No ale vážně, tady by měla být nějaká... Aura. Teďka hledám... A tady je krásně na začátku. Silverwood. Stříbrné dřevo. Asi mi tu nějak laglo. A tady v tom je takhle krásně aura, aspoň něco. Tak z té hulky můžu vzít vlastně energie z té nody. Teďka ji jenom vykopu. Zkam z ní tu zbývající energii. A už ji nemůžu nějak vytvořit. Bohužel, ale já tady to dřevo potřebuju. Doufám, že tu nějak příjemný staviny než ty triple stromy. Vypadá to, že jo? Nemusím ani nic stavět pod sebe, abych ho vykopal. To je super. Proto se začíná stmívat, asi. Myslím, že to strašně vzácně padá... sazenička. Ale... Já si na ní sandy počkám, protože to je... Hodně vzácnost a hodí se mi takhle silver tree stromy. Někde poblíž. Já se nevím. No hej, on že by musel vyzkoumat tamto. Abych měl zprovoznění tohle. V podstatě, protože to všechno se tam musí vykraftit. No tak už někde je ten problém. No to abych tam mohl kraftit, budu potřebovat vyzkoumat... Charcoal Transmutation Vod. Proč bych chtěl... z aspektu vyrábět vodu. To mi teda vážně někdo vysvětlete, ale... Asi na nějakém mapce jako Skyblocku by se to hodilo. A co to teďka je? Teďka mi to jede. Jestli mi to kouše. Tady se nějaký dungeon, kickop nebo co si nebo... Hej, ale fakt, co tady je? Moje dalšího silvetu. Silverwoodu, který nemá žádnou auru. Zajímavý Silverwood, ten by měl mít auru. No, dřevo mi vypadlo. Sazenička žádná. Vážně stojí to sezeničku bych chtěl dneska získat, ale to už asi... Potom poběžím domů a ukočím tu díl, abych to asi neuploadoval. 2 roky. Wow, můžu taky dělat... ...dvojitý pokládání bloku pod sebe, wow. Zanička někde, zkusím jiný strom. Jo, tak dnešní díl bude mít rekordní čas, přes 30 minut. Ale snad vám to tolik vadit zase nebude. Mezi tím, co bude opadávat, bych si mohl skočit tamhle.
Jak se kouká na mapku doleva. Prozkoumat slepici, když to zní hodně divně. Tak jsem slepici ještě neskoumal. A jako každý aspekt se hodí podle mě. Takže vyzkoumat je určitě chci. Mezitím mi tady opadá listí, aspoň většina. Jo, tolik silverwoodu. Jupi, už ho někdy budu moc potřebovat. No vlastně. Pokud z něho chci craftit něco jako bloky, což nevím, jestli jde, nebo co se z něho craftí přesně. Tak ho budu asi potřebovat trošku víc, ale teďka ho moc nepotřebuji. Tak jdu tamhle vyzkoumat slepičky. Tady jsou. Slepičky jedni. Pak jste. Tady je slepička. A vajíčko. Jo, mám zase hromadu aspektů. Jupí. Houba na houbě. To už jsem vážně viděl všechno. Ježíšku, na křížku. Proč tam tak visíš? Ach jo. Sazenička. Mám jednu. Doufám, že to bude další. To by byly, vypadly dvě, tak to je úplně okrusný, protože z toho stromu většinou nevypadná ani jedna. Lag. Jo, tohle je zalogovaný biom, hold. Dokonce možná, ne, víc než těch bosů tu není v té dimenzi. Vypadl? Nevypadl. Doputej tenhle kmínek a jdu honem domů, protože už máme přes 33 minut přesně. Ale tak hodně úspěšná výprava. Šel jsem hledat aury a našel jsem Silverwood. Dokonce i se sazeničkou. Čím dělat teda půjdu najít nějaký Greedwood. A to bude asi všechno. Jo. Já si čekám něco stínu, protože za chviličku bude noc další. Natáčím přes 30. Vlastně nejdelší čas, co bez timelapsu natáčím. Což je celkem hodně. Ale konečně doufám, že jsem si sešteloval mikrofon nějak dobře, že mě jde dobře slyšet. Tak tam jsem vykopal všech. Prostě byl tam ani jedno orečko, myslím. Nebo pár možná skrytých za stěnou, ale žádné viditelné orečko tam už nezbylo. To se můžu koukat po nějakých těch aurách, ale... Ale pavouka jsem ještě nenaskenoval, je to nebo není? Mě asi v podzemí, jo, je v podzemí. Je s creeperem. To bych sice taky rád oskenoval, ale je to trošku nebezpečný. Plus jsem si před nedávnem uvědomil, že mám vlastně 9 diamantů ještě. Když něco překraftím, ale nevím, jestli se mi to chce dělat, protože... Asi se vypravím do dungeonu.
Jo, v příštím díle bych si mohl vypravit do dungeonu, nebo vážně budu. Kostička, výborně, něco na zub. Ještě si zajdu aspoň v tamté auře. U toho obeliska by si aspoň trošku ještě nabil tu hůlku a v příštím díle. Ne, v příštím díle budu ještě pokračovat v tom craftu a potom půjdu do dungeonu. Tady bývala taky aura v tom obelisku. Proto si to takhle přetvořit ten biom a tady je taky. Se mnou už musím zkoumal, že jo. Ale nevyšlo, co jsem to hůlkou. No ani jednu z toho nemám vyzkoumaný, super. No vyzkoumaný jde a tohle by mělo jít. Výborně. Aura. R. Ignis. Tady mám, myslím, to jsem napsal tam správně. Jo, R. Ignis. Výborně. A posledně bych si chtěl vyzkoumat něco lepšího než jen také samostatné aury, ale to ještě vůbec nemám žádný způsob, jak to vycraftit, protože to chce hodně epický oltář a na něj nemám asi čas. Tak už asi ukončím, uklidím se až v dalším díle. Tak jo, já se s vámi loučím. Naschledanou v příštím díle. Čau.